Jako první knížku bych vám chtěla vůbec ukázat, ale tohle. Něco tam mám dodat, něco změnit, něco perfektní, dlouhý, krátký. Neukamenujte mě, prosím. Mám rýmičku. Tada. Tada. A já nevím to na tom, počkej. Tady. Já toho 1. srpna. Sebou a mě to teda hodně bavilo. Baví. Hodně bavilo, baví, je super věta zase jednou. Osamělost prvočísel je o osamělosti. Je o osamělosti. Tak, pojďme si posilovat. Uděláme to efektně. A jeden nepřečtený knih. Seš stránka. Stránka seš, seš jenom stránka, nejseš tabulka. Dobrý. Stránka s knihou Moška od jaře. Přes právě díky. Tak já vám děkuji za pozornost. Ty pozornější z vás to řeknu dvakrát.